Do Litoměřického parku Václava Havla opět zavítali tvořiví lidé ze širokého okolí. Může za to již tradiční adventní jarmark u kavárny Fair Café. Akce se letos i díky krásnému počasí nadmíru vydařila. Činnost pořádajícího spolku Proluka navíc v tomto roce podpořil Ústecký kraj, když zafinancoval nákup nových prodejních stánků. Letos se konal už 6. adventní jarmark a jiný byl v tom, že jsme letos poprvé měli své vlastní stánky. Z dotace Ústeckého kraje se nám podařilo postavit nebo vyrobit 15 stánků a byly i hned plné. V některých stáncích byly i dva prodejci, takže celkově plus jeden stánek úplně cizí jsme měli 18 prodejců. Na adventním jarmarku v parku Václava Havla bylo možné zakoupit například keramiku, výrobky ze skla, šité hračky, vánoční ozdoby a autorské šperky. Kdo si za minimální doporučenou cenu na akci koupil mošt nebo svařené víno, přispěl na projekt Rozsvěťme hvězdu pro hospic svatého Štěpána. Celkem se na hospic v průběhu akce vybralo 7 764 korun.